byla chyba. Hra není hra. Hovoří svolavatel dnešní demonstrace. Sešli jsme se tady dneska proto, abychom protestovali proti vládě. A Tune zkusil tu demonstraci udělat. To není pravda. To není pravda. To není pravda, vy jste jí krovli. Co zkušaženci tohle? Já jsem toho vyšel tady. Neskutečné, jaký mají bobky teda. To je odklízeno na žádost svolavatele. Narušovalo naše shromáždění. Narušovalo diskuzi stany, které zde probíhají. Narušovalo by projevy, kvůli kterým jsme sem přišli. Narušovalo by naše shromáždění. Není to ani poprvé a bohužel asi ani naposled, co pan Punert narušuje demonstrace svolané a pořádané jinými organizacemi. Každý má možnost si svolat svoje vlastní shromáždění a tam si řečnit podle libosti. Tohoto práva pan Punert nevyužil, přišel narušovat naše shromáždění, které zde pořádáme. A jednou za rok. A chcete, aby jsme mohli tuto vládu legálně sundat, pojďte k televizi. Takže zopakuje scénář dnešní demonstrace. Nyní můžete se zastavit u petičních a diskuzních stanů, které jsou umístěny zde na Václavském náměstí. Demonstrace začíná ve 13 hodin. Ve 13 hodin tady začne blok projevů a potom bude následovat pochod o 14 hodin na Národní třídu. Běžte dál. Proč?
Tak je připravený na to podezření. Komedia. Komedia. Bylo hanba za to. Hele, hele, a ty dočko. Jste někdo zavolat tomu policajtové, co s nima dohodnou, oni asi, dali každý. No, protože si to prohodňáci vymysleli, že to chtějí otáhnout. Je za to zahout v ostatní. Já se na vás stydím. Já se na vás stydím, proč ne otáhnete jiný? Proč? Proč? Jak je možný, že tohle je rozdíl? Protože se bojí. Kdo tady má, kdo to je šéf, kdo tomu velí tady? Nikdo, všichni oče. Kdo tomu velí, prosím vás? Jste povinni nohří, kdo tomu velí? Vy nevíte. No, kde jste? Dám tady odtahu. Napadají lidi, který tady máme. Takže, kde jste? Zavolejte policii, přece ne. Jakou? Vždyť má nás chránit. Kterou? Jakou znamená svoboda? Svoboda se nevěříte na pohádky. Svoboda slova není pravda. Tak oni se postaví proti nám, tak v kterým jsme to roce? Dobře. Jo, dobře. Jo, dobře. Vyhodit. Proto nás odsud musí vyhodit. A je to jenom na vás, lidek. Jestli tady budete svobodně moc mluvit. Jenom na vás. Aparatura tady je. Aparatura, s kterým můžete mluvit vy lidi. Ta tady je. Tamhle nahoru. Tam vás Zavadil nepustí. Nicméně, ještě jednu aparaturu máme u muzea. U Národního muzea. Číslo 68. I tam budeme mluvit. Takže jestli lidi chcete, pojďte k muzeu před budovu 68, Národní muzeu. Ahoj, aj, ahoj. Ahoj, ahoj. Nemusíš to dělat. Ty to nemusíš dělat. Vylez to houba. Nemusíš to dělat. Radši bych nežral, ale tady stál s váma. Demonstrace s tom hládil. Nemusíš to dělat. Proto jsme požádali o jeho rozhodnutí. Jak to můžeš tou auta? Ve 13 hodin zde začne blok projevu a potom bude následovat od 14 hodin pochod na Národní třídu. Nyní můžete využít možnosti... Žil bych se navrhoval já, vole, v životě jsem na to neviděl korunu.